Vždycky, když mám jedna promo, tak jediný, z čeho mám strach, je, že dostanu supporta. Jestli dostanu autofill na supporta, tak je to Zoe support, anebo any. No. Ale ne, to bude midlane, protože spasitel, náš pán, ano, na mě myslí a vidí mě a přeje mi to a dá mi midlane. Zahraješ jaka? Hele, teď asi spíš zahraju něco, co trochu umím, ať nemusím to promo zas opakovat, teda s dovolením. Co je ty píču? O kurva, Ezreal. Tak teď mám vážné obavy. Jak říkám, Ezreal jde většinou 10-0 a pak prohraje. Z mojí zkušenosti na tomhle elu, protože neumí dávat damage, neumí dávat basic ataky v tom kitu. Tak doufám, že to tentokrát bude jinak, no. Že většinou Ezreal v damage dealt graf patří do muzea, jako. Tak to tam pikněte, ať tam můžu poslat tu hadici, ty vole. Jdem si zahrát s hadem. Nejlepší song je Morrowind Rift. To je můj chlapec! Teďka nedávno mě přišla výplata ze Spotify, kámo, já jsem ani nevěděl, že na Spotify se dá něco vydělat, protože Morrowind Rift má tolik měsíčních přehrání, že to normálně generuje peníze. Koukal jsem, že tam je několik tisíc měsíčních posluchačů, což je docela hustý. Jsou všichni Vladimír hráči takový? Já mám pocit poslední dobou, že jo. Každý Vladimír hráč vždycky, vole, si drží ten flash jako glum. Chtějí nám vzít naše flešičky. Chtějí nám vzít špinavý midlanře. Myslím, že o Ferle moc nezabijem. A kdybych to věděl, tak mám jiný build, upřímně. Však ty jsi byl Vlad hráč, tak to musíš vědět. Hej, kámo, to byla jenom řečnická otázka. Samozřejmě, že to dělá každý Vladimír hráč. Každý Vladimír hráč vždycky flexí na dvou životech. S tím, že to nějak jako usustejní, protože jeho champion má unlimited. Sustain a pak zjistí, že ne, no. Já to znám. A našel jsem způsob, jak ho vlastně extrémně nasrat. Mně teďka došlo, že je Buffley Oblivion. Jak se mu to asi bude líbit, ty vole. Jsem se uklik, by the way. Jsem vůbec to účko castit nechtěl. Teď jsem se uklik znovu, já jsem si dal prst na flash a omylem jsem ho zmáčknul. Dobře, já jsem čekal, jestli mě bude flashovat. A on nehrál Ignite, tak říkám, to není třeba flashnout. A dobrý, on to trolí ještě víc než já, tak je to fuk. Mám tlustý prstíky. Víš, že jste král? Vás teda volit nebudu. Jich bylo trochu víc, než jsem počítal teď. To bylo dobrý, nebo ne? Akorát teda Soraka to malinko se bíhá, koukám. Do toho navalkoval, ty vole, se všem nejde. Vy nehrajete vůbec opatrně, to se mi líbí. To mě vzrušuje. Kdy jsi nefarmil CSka ultinou, mohl si farmit hrdiny. Je to ultima, ne ultina. Ty šatane. Jsou joudové. Kurva, chtěl zabít asi spíš tu Tristanu. Když těžko říct, kdo z nich je víc nepříjemný. Ale první trefený účko a hned to slaví úspěch, vida. Ejda, 0-5 Ezreal. Jakobys I carry noobs, ne, won't carry noobs. Aha, tak to je proto, mě nechce carryčknout. Já to sám neodbráním. Já nevím, proč žiju pořád v představě, že jsem, vole, demigod a ředitel, vole, League of Legends, majitel, vole, veškerýho, vole, lidstva planety a všechny, že je, vole, potahám tím, že prostě budu proti třem lidem bránit, vole, věž. Zatímco oni dva tady budou běhat a pouštět farmu na sideline, zatímco se Vladimír dostává zpátky do hry. Já tomu nerozumím, vy jste úplně joudové. Já jdu prostě na sideu proti tomu Vláďovi, kterýho jste velmi efektivní snahou dostali teda zpátky do zápasu. A vy si běžte bránit mid s tím Ezreelem. Puste u toho třeba šestkrát neumříte jak na botu. Co vy na to? How about that? Byl trade poke, nebo... Já nikdy nepoznám, co ten Vladimír myslí tou ultimátkou. Vladimír je pro mě jak ženy. On dává nějaký náznaky, ale vlastně ti nikdy neprozradí, o co jde tady. Hra do top sidy, když tak teleport budu mít ready, ale já potřebuji držet tu sideline. No mám strach, že ten týpek nechá z toho Vlada se dostat zpátky.
Je docela jedno, koho budu šikanovat, ale myslím si, že to budu mít asi trochu těžší, vole, do té Fiory, můj tip. To nebylo ani trochu clean ode mě, ale co už. Jsem zase trefil to účko tak, jak jsem potřeboval. On se podal na damage a na slow účě. Zase jenom dáš Ezreal o tu FF, to je dost milý. Hele, ještě pár stovek, budu mít tu relajku. Pak už Vláďa nemůže hrát sideline jako v žádném vesmíru. Já myslím, že zkusí ulovit mě, nade mnou je shutdown, na mě je vypsaná odměna. Dva, oni budou mít soulu do prdele a zrovna Extech soulu pro tu Tristanu, která má větší range než já, bude dávat slow na basic ataky. Jsem level 16, koukám. Já to netrefil? Já netrefil to Kvído? Jakože jsem Vlada netrefil, to bylo hloupý, to jsem viděl. Jsem si to měl nechávat na Tristánu, ale... Čtyřinula na draky, tyvo, jak kdyby to byl čekal. S Rengárem prohrajem tolik early. Ale ona je to tím, že jsme měli tak trochu lost bot, no. Prostě. Bohužel ta botlinka se odrazí na tomhle. Aha, oni finishují hru. Já jsem si toho nevšiml, že ten Ezreal. Asi jako... Nic, já to jdu rozehrát. Tady už je jasný, že nám nic nepomůže, pokud nedám solo carry nějaký šílený. A zatím to vychází, čeče. A jdeme bránit bázi, akorát oni teďka za 5 vteřin vezmou Barona a my nemáme 3 inhibitory, ani jednu věž v celý hře a hraje proti Baronovi. To vypadá jako... Takovýhle hry vyhrávám úplně nejradši, takže easy. Didis. Nešlo nic. Musím říct, že Ezreal dostal svého jména. Dáme honor. Tak třeba Rengárovi. Minus 29! Jste se posral? No, nezapomeň napsat nějaký pěkný komentář a hodit zvoneček, aby ti další videa ze série neunikly. O můj bože, děkuju moc. Čau.